Za prvé bych vám všem chtěl poděkovat, že jste sem přišli. Nečekali jsme vlastně, že přijde tolik lidí. Jsme za to velmi rádi a samozřejmě především chci přivítat profesora Jeffreyho Sachse a jeho manželku Sonio. Je to velmi, zapomněl jsem své věci, takže je velmi těžký ho představit, ale udělal tolik věcí v životě. Víš, on je samozřejmě poradce 3 generálních tajemníků a 3 generálních tajemníků teď. Je profesorem na Kolumbijské univerzitě, založil Earth Institute. A opravte mě později, jestli se mýlím. A teď jste ředitelem Centra pro řešení udržitelného rozvoje, všechny tyto věci. Sonia, většinu jsem zapomněl. Je toho mnohem víc. Ale chci říct něco osobnějšího, protože znám Jeffa už nějakou dobu, víte, a znám samozřejmě mezinárodní pole více než tento parlament. Nikdy jsem nepotkal nikoho, kdo by byl tak dobře propojený mezinárodně jako Jeff. Tak dobře propojený, jak v náboženských oblastech, navštívil Vatikán, tak i v politických oblastech. Jeff může jet kamkoliv na světě a budou ho znát, ať už je to Blízký východ, Čína, Moskva, doufejme, že brzy také znovu Kyjev, ať už je to Afrika nebo Latinská Amerika a má velmi dlouhé zkušenosti. Řekl bych, že lidé, které zná, i jsou živí nebo mrtví, protože tuto práci dělá už velmi dlouho. Co si myslím, že je také, alespoň z mého pohledu, na Jeffovi tak zvláštní, je to, že vždy zůstal poradcem. Nikdy se nepokoušel vstoupit do žádného politického pole, připojit se k žádné politické straně, takže zůstal nezávislý a to samozřejmě přidává na jeho důvěryhodnosti. A myslím, že to je také důvod, alespoň pro mě, a možná mnozí z vás budou souhlasit, že se stal mluvčím v ekonomice, udržitelném rozvoji, životním prostředí a samozřejmě v politice. A dnes je Jeff pravděpodobně osobou na světě, která se vyslovuje pro mír, všude pro mír, což je kombinace všech těchto věcí. A proto jsem velmi rád, že jste tady a také velmi hrdý, že jste přijali mé nebo naše pozvání a on bude mluvit o geopolitice míru. Nyní Jeff přichází do parlamentu, když je Evropská unie v chaosu z jakéhokoliv důvodu. Nechci to hodnotit, ale myslím, že teď máme válku na Ukrajině. Je to americká iniciativa. Evropa nebude sedět u stolu, jako by to byla válka na evropské půdě. A tak jsme ve velmi obtížné situaci. Myslím, že nevíme, jakým směrem se vydat. Jsem tady 6 měsíců v tomto parlamentu a pro někoho, kdo pracoval pro OSN, jsem byl vlastně docela šokován, když jsem zjistil, že tento parlament mluví jen o válce a že silou můžete vytvářet řešení. V OSN jsme vždy mluvili jinak ve všech zemích. A když tady říkám věci, které říkám vlastně ve všech válečných zemích, kde jsem byl, a byl jsem 33 let ve válečných zemích, jsem za tyto věci vypískán. Ale myslím, že teď musíme přehodnotit, co chceme dělat a doufám, že Evropská unie také přijde, protože jsem pro Evropskou unii, přijde k tomu uvědomit si, že musíme také vidět, jak hledáme mír a jak spravujeme mír a jak znovu vytváříme mírovou Evropu. A Jeff nám může k těmto věcem poskytnout nějaký vhled. Děkuji vám moc. Michale, moc děkuji a děkuji vám všem za příležitost být spolu a přemýšlet společně. Toto je skutečně složitá a rychle se měnící doba a velmi nebezpečná. Takže opravdu potřebujeme jasnost myšlení. Tak raši nešen konverzaci, tež jsem být činak stročňákší a nejasnější. Sledoval jsem události velmi zblízka ve východní Evropě, bývalém Sovětském svazu, Rusku, velmi pozorně posledních 36 let. Byl jsem poradcem polské vlády v roce 1989 u prezidenta Gorbačova, v roce 1990 a 91 u prezidenta Jelcina, v letech 1991 až 93 u prezidenta Kučmy z Ukrajiny v letech 1993 a 94. Pomohl jsem zavést estonskou
měnu. Pomohl jsem několika zemím v bývalé Jugoslávii, zejména Slovinsku. Sledoval jsem události velmi zblízka po 36 let. Po Majdanu mě nová vláda požádala, abych přijel do Kyjeva a byl jsem proveden po Majdanu a dozvěděl jsem se mnoho věcí z první ruky. Jsem v kontaktu s ruskými vůdci více než 30 let. Znám americké politické vedení zblízka. Náš předchozí ministr financí byl mým učitelem makroekonomie před 51 lety. Jen abych vám dal představu, byli jsme velmi blízcí přátelé půl století. Znám všechny tyto lidi. Chci to říct, protože to, co chci vysvětlit ze svého pohledu, není z druhé ruky, není to ideologie. Je to to, co jsem viděl na vlastní oči a zažil během tohoto období. A podle mého chápání událostí, které postihly Evropu v mnoha souvislostech a zahrnu nejen krizi na Ukrajině, ale Srbsko 1999, války na Blízkém východě, včetně Iráku, Sýrie, války v Africe, včetně Súdánu, Somálska, Libye. Tyto jsou do velmi významné míry, která by vás možná překvapila a byla by odsouzena. O tom, co se chystám říct, to jsou války, které Spojené státy vedly a způsobily. A to platí už po více než 40 let. Co se stalo více než 30 let, měl bych říci, abych byl přesnější. Spojené státy dospěly k názoru, zejména v roce 1990-91 a pak s koncem Sovětského svazu, že Spojené státy nyní řídí svět. a že Spojené státy nemusely brát ohled na názory nikoho, červené linie, obavy, bezpečnostní hlediska nebo jakékoliv mezinárodní závazky či jakýkoliv rámec OSN. Omlouvám se, že to říkám tak přímo, ale chci, abyste to pochopili. V roce 1991 jsem se velmi snažil získat pomoc pro Gorbačova, kterého považuji za největšího státníka naší moderní doby. Nedávno jsem četl archivované memorandum z diskuze Rady národní bezpečnosti o mém návrhu, jak ho zcela odmítli a smetli ze stolu, když jsem řekl, že Spojené státy by měly pomoci Sovětskému svazu ve finanční stabilizaci a při provádění jeho reforem. A dokumenty z memoranda, včetně některých mých bývalých kolegů z Harvardu, říkají, že uděláme minimum, co je potřeba, abychom zabránili katastrofě, ale jen to minimum. Není naší prací pomáhat. Právě naopak, není v našem zájmu pomáhat. Když Sovětský svaz skončil v roce 1991, pohled se stal ještě více přehnaným a mohu uvést kapitolu a verš, ale pohled byl, že my řídíme show. Jenny Wolfowitz a mnoho dalších jmen, která jste se naučili znát. Doslova věřili, že teď je to svět Spojených států a budeme dělat, co chceme. Uklidíme po bývalém Sovětském svazu, odstraníme všechny zbývající spojence, země jako Irák, Sýrie a podobně půjdou a zažíváme tuto zahraniční politiku v podstatě již 33 let.
Evropa za to zaplatila vysokou cenu, protože Evropa během tohoto období neměla žádnou zahraniční politiku, kterou bych mohl rozpoznat. Žádný hlas, žádná jednota, žádná jasnost, žádné evropské zájmy, pouze americká loajalita. Byly chvíle, kdy došlo k neshodám a velmi, myslím, úžasným neshodám, zejména naposledy významně v roce 2003 během války v Iráku, kdy Francie a Německo řekli, že nepodporují Spojené státy obcházející OSN. Rada bezpečnosti pro tuto válku. Mimochodem, tato válka byla přímo vymyšlena Netanyahuem a jeho kolegy v Pentagonu USA. Neříkám, že to byla spojitost nebo vzájemnost. Říkám, že to byla přímá válka. Byla to válka vedena pro Izrael. Byla to válka, kterou Paul Wolfowitz a Douglas Fate koordinovali s Netanyahuem. A to bylo naposledy, kdy Evropa měla hlas. A tehdy jsem mluvil s evropskými lídry a byli velmi jasní a bylo to docela úžasné. Evropa zcela ztratila svůj hlas potom, ale zejména v roce 2008. Nyní, co se stalo po roce 1991, aby se dostalo k roku 2008, je, že Spojené státy rozhodly, že unipolarita znamená, že NATO se bude rozšiřovat od Bruselu až po Vladivostok krok za krokem. Nebude žádný konec východního rozšiřování NATO. To by byl unipolární svět Spojených států. Pokud jste jako dítě hráli hru Risk jako já, je to myšlenka Spojených států mít mír na každé části hrací desky. Jakékoliv místo bez americké vojenské základny je v podstatě nepřítel. Neutralita je ve slovníku americké politiky sprosté slovo, možná to nejsprostší slovo. Alespoň pokud jste nepřítel, víme, že jste nepřítel. Pokud jste neutrální, jste podvratný. Protože pak jste opravdu proti nám, protože nám to neříkáte. Předstíráte, že jste neutrální. Takže to bylo myšlení a rozhodnutí bylo formálně přijato v roce 1994, když prezident Clinton schválil rozšíření NATO na východ. Vzpomínáte si, že 7. února 1991 Hans-Dietrich Genscher a James Baker III. Mluvili s Gorbačovem. Genscher poté uspořádal tiskovou konferenci, kdy vysvětlil, že NATO se nebude rozšiřovat na východ. Nebudeme využívat rozpuštění Varšavské smlouvy. A pochopte, že to bylo v právním kontextu, ne v neformálním kontextu. To bylo vyjednávání o sjednocení Německa na konci druhé světové války. A byla uzavřena dohoda, že NATO se neposune ani o centimetr na východ. A bylo to explicitní a je v nesčetných dokumentech. Stačí se podívat na Národní bezpečnostní archiv Univerzity George Washingtona a můžete získat desítky dokumentů. Je to webová stránka nazvaná Co Gorbačov slyšel o NATO. Podívejte se, protože všechno, co vám říkají Spojené státy, je lež o tomto. Ale archivy jsou naprosto jasné. Takže rozhodnutí bylo přijato v roce 1994 rozšířit NATO až k Ukrajině. Toto je projekt. Není to záležitost jedné nebo druhé administrativy. Toto je projekt vlády Spojených států, který začal před více než 30 lety.
V roce 1997 napsal Zbigněv Brzezinský Velkou šachovnici. To nejsou jen úvahy pana Brzezinského, to je prezentace rozhodnutí vlády Spojených států vysvětlená veřejnosti, což je způsob, jakým tyto knihy fungují. Kdy písoj rozšíření Evropy a jen to na východ jako současné události. A v té knize je dobrá kapitola, která říká, co udělá Rusko, když se Evropa a NATO rozšíří na východ. A měl Zbigněva Brzezinského osobně, byl ke mně velmi milý, radil jsem Polsku, byl velkou pomocí, byl to velmi milý a chytrý muž, ale všechno pochopil špatně. Takže v roce 1997 napsal podrobně, proč Rusko nemohlo dělat nic jiného, než přistoupit na východní rozšíření NATO a Evropy. Ve skutečnosti říká, že východní rozšíření Evropy a nejen Evropy, ale NATO, to byl plán, projekt. A vysvětluje, jak se Rusko nikdy nespojí s Čínou. Nemyslitelné, Rusko se nikdy nespojí s Iránem. Rusko nemá žádné jiné poslání než evropské poslání, takže jak se Evropa posouvá na východ, Rusko s tím nemůže nic dělat, říká další americký stratég. Je nějaký div, proč jsme pořád ve válce? Protože jedna věc o Američanech je, že vždy víme, co naši protějšci udělají a vždy se mýlíme. A jeden z důvodů, proč se vždy mýlíme, je, že v teorii her, kterou američtí stratégové hrají, ve skutečnosti nemluvíte s druhou stranou. Jen víte, jaká je strategie druhé strany. Je to úžasné. Ušetří to tolik času. Nepotřebujete žádnou diplomacii. Takže tento projekt začal a měli jsme kontinuitu vlády po 30 let, až možná do včerejška možná. 30 let projektu. Ukrajina a Gruzie byly klíčem k projektu. Proč? Protože Amerika se naučila vše, co ví od Britů. A tak jsme chtěli britské impérium. A co britské impérium pochopilo v roce 1853, pan Palmer, Lord Palmerston, omlouvám se, je, že obklopíte Rusko v Černém moři a odepřete Rusku přístup do východního Středomoří. A to, co sledujete, je americký projekt, jak to udělat ve 21. století. Myšlenka byla, že by Ukrajina, Rumunsko, Bulharsko, Turecko a Gruzie byly černomořské pobřeží, které by připravilo Rusko o jakýkoliv mezinárodní status, tam, že by zablokovalo Černé moře a v podstatě neutralizovalo Rusko jako více než místní mocnost. Brzezinský je v tom zcela jasný a před Brzezinským byl Mackinder. A kdo vlastní ostrov světa, vlastní svět. Takže tento projekt sahá daleko do minulosti. Myslím, že v podstatě sahá až k Palmerstonovi. V 19. A znovu prožil jsem každou administrativu. Znal jsem tyto prezidenty, znal jsem jejich týmy. Nic se moc nezměnilo od Clintona přes Bushe, Obamu, Trumpa až po Bidena. Možná se postupně zhoršovaly. Biden byl podle mého názoru nejhorší, možná také proto, že posledních pár let nebyl při smyslech. A říkám to vážně, ne jako sarkastickou poznámku.
Americký politický systém je systémem obrazu. Je to systém každodenní mediální manipulace. Je to PR systém. A tak byste mohli mít prezidenta, který v podstatě nefunguje, a mít ho u moci 2 roky a skutečně mít toho prezidenta, který kandiduje na znovu zvolení. A jedna zatracená věc byla, že musel stát na pódiu 90 minut sám. A to bylo všechno. Kdyby nebylo té chyby, pokračoval by ve své kandidatuře, ať už spal po 4:00 odpoledne nebo ne. Taková je skutečnost. Všichni s tím souhlasí. Je neslušné říkat něco z toho, co říkám, protože v dnešním světě téměř o ničem nemluvíme pravdu. Takže tento projekt pokračoval od 1990. let. Bombardování Bělehradu 78 dní v kuse v roce 1999 bylo součástí tohoto projektu. Rozdělení země, když jsou hranice posvátné, že ano, kromě Kosova. To je v pořádku, protože hranice jsou posvátné, kromě případů, kdy je Amerika mění. Súdán byl dalším souvisejícím projektem. Povstání v Jižním Súdánu, stalo se to jenom proto, že Jižní Súdánci povstali? Nebo vám mohu dát příručku CIA, abyste jako dospělí pochopili, o co jde? Vojenské akce jsou nákladné. Vyžadují vybavení, výcvik, základny, zpravodajství, finance. To pochází od velkých mocností. To nepochází z místních povstání. Jižní Súdán neporazil Severní Súdán ani Súdán. V kmenové bitvě. Byl to projekt Spojených států. Často jsem jezdil do Nairobi a setkával se s americkými vojáky nebo senátory či jinými lidmi s hlubokým zájmem o politiku Súdánu. To byla součást hry unipolarity. Takže rozšiřování NATO, jak víte, začalo v roce 1999 s Maďarskem, Polskem a Českou republikou a Rusko bylo z toho velmi nespokojené. Ale to byly země stále daleko od hranic a Rusko protestovalo, ale samozřejmě bez úspěchu. Pak přišel George Bush mladší. Když došlo k 11. září, prezident Putin slíbil veškerou podporu. A pak Spojené státy rozhodly 20. září 2001, že zahájí 7 válek během 5 let. A můžete si poslechnout generála Wesleyho Clarka online, jak o tom mluví. Byl vrchním velitelem NATO v roce 1999. Šel do Pentagonu 20. září 2001. Byl mu předán papír vysvětlující 7 válek. Mimochodem, to byly Netanjahuovy války. Myšlenka byla částečně vyčistit staré sovětské spojence a částečně odstranit podporovatele Hamásu a Hizbaláhu. Protože Netanjahuova myšlenka byla, že bude jeden stát, děkuji, pouze jeden stát, bude to Izrael. Izrael bude kontrolovat celé území. A Gandhiho pak to bude proti. Svrhneme, ne my přesně. Náš přítel Spojený státy, to byla to politika USA až do dnešního rána. Nevíme, zdá se to změní. Jedinou komplikací je, že možná Spojené státy budou vlastnit Gazu místo toho, aby ji vlastnil Izrael. Ale ta myšlenka existuje už nejméně 25 let. Ve skutečnosti se vrací k dokumentu nazvanému Clean Break, který Netanjahu a jeho americký politický tým sestavili v roce 1996, aby ukončili myšlenku dvoustátního řešení. Můžete ho také najít online. Takže to jsou projekty, to jsou dlouhodobé události. Nejde o to, jestli je to Clinton, je to Bush, je to Obama.
To je nudný způsob, jak se dívat na americkou politiku jako na každodenní hru. Ale to není to, co americká politika je. Další kolo rozšíření NATO přišlo v roce 2004 se 7 dalšími zeměmi. 3 pobaltské státy, Rumunsko, Bulharsko, Slovinsko a Slovensko. V tomto bodě byla Rusko docela naštvaná. To bylo úplné porušení poválečného uspořádání dohodnutého při sjednocení Německa. V podstatě to byl zásadní trik nebo odklon Spojených států od kooperativního uspořádání, protože věří v unipolaritu. Tak jak si všichni pamatují, protože jsme právě minulý týden měli Mnichovskou bezpečnostní konferenci v roce 2007, prezident Putin řekl stop, dost. Zastavte teď. A samozřejmě, co to znamenalo, bylo, že ve 2008 Spojené státy prosadili rozšíření NATO na Ukrajinu a do Gruzie. Toto je dlouhodobý projekt. Poslouchal jsem pana Saakašvili v New Yorku v květnu 2008 a já jsem odešel, zavolal Sonie a řekl, tenhle muž je blázen. A o měsíc později vypukla válka, protože Spojené státy tomuto chlapovi řekli, zachráníme Gruzii. A on stojí v Radě pro zahraniční vztahy a říká, Gruzie je ve středu Evropy. No, není, dámy a pánové. Není to ve středu Evropy. A ty nejnovější události nejsou pro Gruzii, pro její bezpečnost užitečné a vaši poslanci, kteří tam jezdí, nebo poslanci Evropského parlamentu, kteří tam jezdí a evropští politici, to Gruzii ničí, to Gruzii nezachrání, to Gruzii ničí. Úplně zničeno. V roce 2008, jak každý ví, náš bývalý ředitel CIA William Burns poslal dlouhou zprávu zpět Condoleezze Riceové. Niet znamená niet ohledně rozšiřování. To víme od Juliana Assange, protože věřte mi, ani slovo není řečeno americkému lidu o čemkoliv. Ani vám, ani žádnými vašimi novinami v těchto dnech. Takže máme Juliana Assange, kterému můžeme poděkovat, ale můžeme si přečíst memorandum podrobně. Jak víte, Viktor Janukovič byl zvolen v roce 2010 na platformě neutrality. Rusko nemělo žádné územní zájmy ani plány na Ukrajině. Vím to, byl jsem tam během těchto let. Co Rusko vyjednávalo, byla 25letá nájemní smlouva do roku 2042. Pro námořní základnu v Sevastopolu. To je vše. Ne pro Krym, ne pro Donbas, nic takového. Tato představa, že Putin obnovuje ruské impérium, to je dětinská propaganda. Promiňte. Pokud někdo zná každodenní a každoroční historii, tohle je dětinské. Dětinské věci se zdají fungovat lépe než ty dospělé. Takže vůbec žádné plány. Spojené státy se rozhodly, že tento muž musí být svržen. Říká se tomu operace změny režimu. Spojené státy jich provedly asi 100, mnoho z nich ve vašich zemích. A mnoho po celém světě. To je to, čím se CIA živí. Dobře, vězte to. Je to velmi neobvyklý druh zahraniční politiky. Ale v Americe, pokud se vám nelíbí druhá strana, nevyjednáváte s nimi, snažíte se je svrhnout. Nejlépe tajně. Pokud to tajně nefunguje, uděláte to otevřeně. Vždycky říkáte, to není naše vina. Oni jsou agresor, oni jsou ta druhá strana, oni jsou Hitler. To se objevuje každé 2 nebo 3 roky. Ať už je to Saddam Hussein, ať už je to Assad, ať už je to Putin. To je velmi pohodlné. To je jediné vysvětlení zahraniční politiky, které americký lid kdy dostane kdekoliv.
No, čelíme Mnichovu 1938. No, čelíme Mnichovu 1938. Nemůžeme mluvit s druhou stranou. Jsou to zlí, neúprosní nepřátelé. To je jediný model zahraniční politiky, který kdy slyšíme z našich masmédií. A masová média to opakují úplně, protože jsou zcela podřízena vládě Spojených států. Nyní v roce 2014 USA aktivně pracovali na svržení Janukovyče. Všichni znají telefonát zachycený mým kolegou z Kolumbijské univerzity Viktorií Nulandovou A americký velvyslanec Peter Pyatt. Lepší důkaz nedostanete. Rusové zachytili její hovor a dali ho na internet. Poslechněte si to, je to fascinující. Znám všechny tyto lidi. Mimochodem, tím všichni dostali povýšení v Bidenově administrativě. To Christobrist. Když se stal Majdan, byl jsem okamžitě zavolán. Ach, profesore Saxy, nový ukrajinský premiér by vás rád viděl, aby s vámi promluvil o ekonomické krizi. Protože v tom jsem docela dobrý. A tak jsem letěl do Kyjeva a byl jsem proveden po Majdanu a bylo mi řečeno, jak Spojené státy zaplatili peníze za všechny lidi kolem Majdanu. Spontánní revoluce důstojnosti. Dámy a pánové, prosím, odkud pocházejí všechny tyto mediální kanály? Odkud pochází veškerá tato organizace? Odkud pocházejí všechny tyto autobusy? Odkud pocházejí všichni tito svolaní lidé? Děláte si legraci? Toto je organizované úsilí. Není to tajemství, kromě občanů Evropy a Spojených států. Všichni ostatní to chápou docela jasně. Pak přišel Minsk a zejména Minsk 2, který mimochodem byl modelován podle jihotyrolské autonomie. A Belgičané se mohli k Minsku 2 velmi dobře vztahovat. Říkalo se, že by měla být autonomie pro rusky mluvící regiony na východě Ukrajiny. Bylo to jednomyslně podpořeno Radou bezpečnosti OSN. Ukrajina si dohodla, že to nebude vynucováno. Německo a Francie, které byly garanty normandského procesu, Nech to být. a bylo to naprosto další přímé americké unipolární jednání, přičemž Evropa jako obvykle hrála zcela zbytečnou podřízenou roli, i když byla garantem dohody. A Trump vyhrál, zvýšil zbrojení. Při ostřelování Ukrajinou v Donbasu zemřeli tisíce lidí. Nebyla žádná dohoda Minsk dám da 1-3. A pak nastoupil do úřadu Biden. A znovu znám všechny tyto lidi. Býval jsem členem demokratické strany. Nyní jsem přísně zavázán nebýt členem žádné strany, protože obě jsou stejné. A protože toto je Demokraté se časem stali úplnými válečnými štváči a nebyl tam ani jeden hlas o míru, stejně jako většina vašich poslanců stejným způsobem. Takže na konci roku 1991 Putin předložil na stůl poslední snahu ve formě 2 návrhů bezpečnostních dohod, jednu s Evropou a jednu se Spojenými státy. Spojené státy předložili 15. prosince 2021. Měl jsem hodinový hovor s Jakem Sullivanem v Bílém domě, kde jsem prosil: Jakeu, vyhni se válce, můžeš se vyhnout válce, stačí říct, že NATO se nerozšíří na Ukrajinu.
a řekl mi, ach, NATO se nebude rozšiřovat na Ukrajinu, neboj se. Řekl jsem, Čejkeu, řekni to veřejně. Ne, nemůžeme to říct veřejně. Řekl jsem, Čejkeu, budete mít válku kvůli něčemu, co se ani nestane. Řekl, neboj se, Jeffe, nebude žádná válka. To nejsou moc chytří lidé. Říkám vám, pokud mohu být upřímný, nejsou to moc chytří lidé a jednal jsem s nimi více než 40 let. Mluví sami se sebou, nemluví s nikým jiným. Hrají teorii her. V nekooperativní teorii her nemluvíte s druhou stranou, jen si vytváříte svou strategii. To je podstata teorie her. Není to teorie vyjednávání, není to teorie vytváření míru. Je to jednostranná nekooperativní teorie, pokud znáte formální teorii her. To je to, co hrají. Začalo to v korporaci Rand. To je to, co stále hrají. V roce 2019 je tu dokument od Rand, jak rozšířit Rusko. Víte, že napsali dokument, kterým se Biden řídil, jak naštvat Rusko. To je doslova ta strategie. Jak naštvat Rusko. Snažíme se ho vyprovokovat, snažíme se ho rozložit, možná změnit režim, možná vyvolat nepokoje, možná ekonomickou krizi. Tak tomu říkáte svého spojence. Děláš si legraci. Takže jsem měl dlouhý a frustrující telefonát se Sullivanem. Stál jsem venku v mrazivém chladu, snažil jsem se mít den na lyžích. A tam jsem byl, Jakeu, neměj válku. Žádná válka nebude, Jeffe. Víme hodně o tom, co se stalo následující měsíc, což je, že odmítli vyjednávat. Nejhloupější myšlenkou NATO je takzvaná politika otevřených dveří. Děláte si legraci? NATO si vyhrazuje právo jít, kam chce, aniž by jakýkoliv soused měl jakékoliv slovo. No, říkám Mexičanům a Kanaďanům, nesnažte se o to. Víš, Trump možná chce převzít Kanadu, takže Kanada by mohla říct Číně, proč nepostavíte vojenskou základnu v Ontáriu. Nedoporučoval bych to a Spojené státy by neřekly, no to je otevřené dveře, to je jejich věc. Myslím, že mohou dělat, co chtějí. To není naše věc, ale dospělí v Evropě to opakují. V Evropě, ve vaší komisi, váš vysoký představitel. Tohle jsou nesmysly. To není ani dětská geopolitika. Tohle vůbec není přemýšlení. Takže válka začala. Jaký byl Putinův záměr ve válce? Mohu vám říct, jaký byl jeho záměr. Bylo to přinutit Zelenského k vyjednávání o neutralitě. Etis síla do 7 dnů od začátku invazi největší bohšpět. Net propagandu, která se o tom píše. Ach, že selhali a on měl převzít Ukrajinu. No tak, dámy a pánové, pochopte něco základního. Cílem bylo udržet NATO a co je NATO, to jsou Spojené státy mimo ruské hranice. Nic víc, nic míň. Měl bych přidat jeden velmi důležitý bod. Proč je to tak zajímá? Za prvé, protože kdyby se Čína nebo Rusko rozhodli mít vojenskou základnu na Rio Grande nebo na kanadské hranici, nejenže by Spojené státy vyšilovaly, měli bychom válku během asi 10 minut, ale protože Spojené státy jednostranně opustily smlouvu o protiraketové obraně v roce 2002 a tím ukončili rámec kontroly jaderných zbraní. A to je nesmírně důležité pochopit.
Rámec pro kontrolu jaderných zbraní je založen na snaze zablokovat první úder. Smlouva o protiraketové obraně byla klíčovou součástí tohoto rámce. Spojené státy jednostranně odstoupily od smlouvy o protiraketové obraně v roce 2002. To Rusko velmi rozčílilo, takže vše, co jsem popisoval, je také v kontextu zničení jaderného rámce. A od roku 2010 Spojené státy umístily systémy Aegis v Polsku a poté v Rumunsku. A Rusku se to nelíbí. A jedním z témat na stole v prosinci a lednu, prosinec 2021, leden 2022, bylo, zda si Spojené státy nárokují právo umístit raketové systémy na Ukrajině. A Blinken řekl Lavrovovi v lednu 2022, Spojené státy si vyhrazují právo umístit raketové systémy kamkoliv chtějí. To je vaše. Domnělý spojenec. A teď vraťme raketové systémy středního doletu zpět do Německa. Spojené státy jednostranně odstoupily od smlouvy INF v roce 2019. Momentálně neexistuje žádný rámec pro jaderné zbraně. Žádný. Když Zelenský řekl za 7 dní, pojďme jednat, znám podrobnosti tohoto dokonale, protože jsem mluvil se všemi stranami podrobně. Během několika týdnů byl vyměněn dokument, který schválil prezident Putin, který předložil Lavrov a který spravovali turečtí mediátoři. Letěl jsem do Ankary, abych si podrobně poslechl, co mediátoři dělají. Ukrajina jednostranně odstoupila od téměř dosažené dohody. Proč? Protože jim to řekly Spojené státy. Protože Spojené království přidalo třešničku na dort tím, že Bojo přijel začátkem dubna na Ukrajinu a vysvětlil, a on nedávno, a pokud je vaše bezpečnost v rukou Borise Johnsona, Bůh nám všem pomoz. Keir Starmer se ukazuje být ještě horší. Je to nepředstavitelné, ale je to pravda. Boris Johnson to vysvětlil a můžete si to vyhledat. Na webových stránkách, že o co tady jde, je západní hegemonie, ne Ukrajina. Západní hegemonie. Michael a já jsme se na jaře roku 2022 setkali ve Vatikánu se skupinou, kde jsme napsali dokument vysvětlující, že z této války pro Ukrajinu nemůže vzejít nic dobrého. Jednejte nyní, protože cokoliv, co zabere čas, bude znamenat obrovské množství úmrtí. Riziko jaderné eskalace a pravděpodobná ztráta války. Chci změnit jedno slovo z toho, co jsme tehdy napsali. V tom dokumentu nebylo nic špatně. A od té doby, co Spojené státy odvedly vyjednavače od stolu, asi 1 milion Ukrajinců zemřelo nebo bylo vážně zraněno. A američtí senátoři, kteří jsou tak odporní, cyničtí a skorumpovaní, jak si jen lze představit, říkají: tohle je skvělé utrácení našich peněz, protože žádní Američané neumírají. Je to čistá zástupná válka. Jeden z našich senátorů poblíž mě, Blumenthal, to říká nahlas. Mitt Romney to říká nahlas. Jsou to nejlepší peníze, které Amerika může utratit. Žádní Američané neumírají. To je neskutečné. Nyní jen abychom se dostali k včerejšku. To selhalo. Tento projekt selhal. Myšlenka projektu byla, že Rusko složí karty. Myšlenka od začátku byla, že Rusko nemůže odolat, jak vysvětlil Zbigniew Brzezinski v roce 1997.
Američané si mysleli, máme navrch, vyhrajeme, protože je oblavneme. Oni opravdu nebudou bojovat, oni se opravdu nebudou mobilizovat. Jaderná možnost odříznout je od SWIFTu. A to je zničí. Ekonomické sankce to je zničí. HIMARS to je zničí. ATACMS, F-16. Upřímně poslouchal jsem to 70 let. Poslouchal jsem to s částečným porozuměním. Řekl bych asi 56 let. Každý den mluví nesmysly. Moje země, moje vláda, to je mi tak povědomé, úplně povědomé. Prosil jsem Ukrajince a měl jsem s nimi zkušenosti. Radil jsem Ukrajincům. Nejsem proti Ukrajincům. Jsem úplně proukrajinský. Řekl jsem, zachraňte své životy, zachraňte svou suverenitu, zachraňte své území, buďte neutrální. Neposlouchejte Američany. Opakoval jsem jim slavný výrok Henryho Kissingera, že být nepřítelem Spojených států je nebezpečné, ale být přítelem je smrtelné. Dobře, takže to zopakuji pro Evropu. Být nepřítelem Spojených států je nebezpečné, ale být přítelem je smrtelné. Tak mi dovolte dokončit pár slov o Trumpovi. Trump nechce mít prohranou ruku. To je důvod, proč Je pravděpodobnější než ne, že tato válka skončí. Vstupu prezident Putin věrohodnou ta ukončení války, kur Evropa bude pokračovat ve svém velkém válečném štvaní, nezáleží na tom. Válka končí. tak to dostaň ze svého systému. Prosím, řekněte svým kolegům, je konec. A že je to u konce proces. Trump nechce nést poraženýho. To je vše. Není to žádná velká morálka. Nechce nést poraženýho. Toto je poražený. Ten, kdo bude zachráněn probíhajícími jednáními, je Ukrajina. Druhá je Evropa. Váš akciový trh v posledních dnech roste kvůli hrozným zprávám o jednáních. Vím, že to bylo v těchto komorách přijato s naprostou hrůzou, ale tohle je ta nejlepší zpráva, kterou můžete dostat. Teď jsem povzbuzoval, neposlouchají mě, ale snažil jsem se oslovit některé evropské vůdce. Většina nechce ode mě nic slyšet, ale řekl jsem, nejezděte do Kyjeva. Jděte do Moskvy, diskutujte se svými protějšky, děláte si legraci, jste Evropa, jste 450 milionů lidí, jste 20 bilionová ekonomika, měli byste být hlavním ekonomickým obchodním partnerem Ruska, jsou to přirozené vazby. Mimochodem, pokud by někdo chtěl diskutovat o tom, jak Spojené státy vyhodili do povětří Nord Stream, rád o tom budu mluvit. Takže Trumpova administrativa je v jádru imperialistická. Je to velmoci, které dominují světu. Je to, že uděláme, co chceme, když můžeme, budeme lepší než senilní Biden a omezíme naše ztráty tam, kde musíme. Existuje několik válečných zón na světě, Blízký východ je další, nevíme, co se s tím stane. Opět, kdyby Evropa měla správnou politiku, mohli byste tu válku zastavit, vysvětlím jak. Ale válka s Čínou je také možností. Takže neříkám, že jsme v nové éře míru, ale jsme v
velmi odlišný druh politiky právě teď. A Evropa by měla mít zahraniční politiku. A nejen zahraniční politika rusofobie, ale zahraniční politika, která je realistická, která chápe situaci Ruska, chápe situaci Evropy, chápe, co je Amerika a za čím stojí. Která se snaží zabránit tomu, aby byla Evropa napadena Spojenými státy, protože není nemožné, že Amerika prostě vylodí vojáky na dánském území. Nedělám si legraci. A nemyslím si, že žertují. A Evropa potřebuje zahraniční politiku. Skutečnou, ne ano. Budeme vyjednávat s panem Trumpem a setkáme se s ním na půli cesty. Víš, jaké to bude? Zavolej mi potom. Prosím, nemějte americké úředníky jako hlavy Evropy. Mějte evropské úředníky. Prosím. Mějte evropskou zahraniční politiku. Budete žít s Ruskem dlouho, takže prosím, vyjednávejte s Ruskem. Na stole jsou skutečné bezpečnostní otázky. Ale bombast a rusofobie. Vůbec neslouží vaší bezpečnosti, vůbec neslouží bezpečnosti Ukrajiny. Přispělo to k milionu obětí na Ukrajině z tohoto idiotského amerického dobrodružství, ke kterému jste se připojili a pak se stali hlavními podporovateli. Nic to neřeší. Mimochodem, co se týče Blízkého východu, USA přidali zahraniční politiku Netanyahuovi před 30 lety. Izraelská lobby dominuje americké politice. O tom není pochyb. Mohl bych hodiny vysvětlovat, jak to funguje. Je to velmi nebezpečné. Doufám, že Trump nezničí svou administrativu a ještě hůře palestinský lid kvůli Netanyahuovi, kterého považuji za válečného zločince správně obviněného Mezinárodním trestním soudem. A to je třeba říct už ne, že bude stát Palestina na hranicích ze 4. června 1967 podle mezinárodního práva jako jediná cesta k míru. Je to jediný způsob, jak může mít Evropa mír na svých hranicích s Blízkým východem. A to je řešení 2 států. Mimochodem existuje pouze jedna překážka a to je veto Spojených států a Rady bezpečnosti OSN. Takže pokud chcete mít nějaký vliv, řekněte Spojeným státům, zrušte veto, jste spolu se 180 zeměmi na světě. Jediní, kdo se staví proti palestinskému státu, jsou Spojené státy, Izrael, Mikronésie, Nauru, Palau, Papua, Nová Guinea, Pane Malaj. a Paraguay. Tak tohle je smítem, kde by Evropa mohla mít velký vliv. Evropa zmlkla ohledně JCPOA a Iránu. Největším snem Netanyahua je válka mezi Spojenými státy a Iránem. Nevzdal to a není nemožné, že by to také přišlo. A to proto, že USA v tomto ohledu nemají nezávislou zahraniční politiku. Je řízena Izraelem. Je to tragické. Mimochodem, je to úžasné. Mohlo by to skončit. Trump může říct, že chce zahraniční politiku zpět. Možná. Doufám, že to tak je. Nakonec mi dovolte říci ohledně Číny, že Čína není nepřítel. Čína je prostě úspěšný příběh. Proto je Spojenými státy považována za nepřítele, protože Čína má větší ekonomiku než Spojené státy. To je vše.
Díky. Velmi dobře. Nyní Otázky. Prosím, nedělejte žádná prohlášení, jen pokládejte otázky, protože je nás příliš mnoho a nemáme tolik času. Takže kde začnu? Začnu vlevo. Mám preferenci k levé straně. Ano, víte, přijdete domů. jo, pokračuj. Děkujeme, Jeffrey Sachsi z České republiky. Jsme rádi, že vás tu máme. Máme problém. Byli jsme prokleti čarodějnicí, která řekla okrást EU a EU je okradená. Takže to nebude zlepšeno do 2029. Ale co bychom my, středoevropané, měli mezi tím dělat, zvláště pokud Němci nebudou hlasovat pro Sára Wagenknecht dostatečně, máme vytvořit nějakou neutralitu pro střední Evropu, nebo co byste nám doporučil dělat? Takže především všechna moje vnoučata jsou Češi, chci, abyste to věděli. A Sonia je narozená v Česku a česká občanka, takže jsme velmi hrdí. Já jsem v tomhle ten, kdo následuje, ale chci být Čech. Evropa potřebuje mít zahraniční politiku, která je evropskou zahraniční politikou. A musí to být realistická zahraniční politika. Realistická není nenávist. Realistická je ve skutečnosti snaha pochopit obě strany a vyjednávat. Existují dva druhy realistů, defenzivní realista a ofenzivní realista. Můj drahý přítel John Mersheimer, který je ofenzivní realista, jsme velmi blízcí přátelé a mám ho rád, ale věřím více než on, že mluvíte s druhou stranou a najdete způsob, jak dosáhnout porozumění. A tak v podstatě Rusko nehodlá napadnout Evropu. To je zásadní bod. Může se dostat až k řece Dněpr. Nehodlá napadnout Evropu, ale existují skutečné problémy. Hlavním problémem pro Rusko byly Spojené státy, protože Rusko jako velmoc a největší jaderná mocnost na světě bylo od počátku hluboce znepokojeno unipolaritou u USA. Nyní, když tohle zdánlivě možná končí, Evropa musí také zahájit přímá jednání s Ruskem, protože Spojené státy rychle ztratí zájem a vy budete žít s Ruskem po další tisíce let. Dobře, tak co chcete? Chcete se ujistit, že pobaltské státy jsou v bezpečí. Nejlepší pro pobaltské státy je přestat s jejich rusofobií. To je ta nejdůležitější věc. Estonsko má asi 25% ruských občanů nebo rusky mluvících občanů, etnických Rusů. Lotyšsko to samé. Neprovokujte souseda. To je vše. To není slyšet. Opravdu to není slyšet. A znovu chci vysvětlit svůj pohled na věc. Pomohl jsem těmto zemím, o kterých mluvím, snažil jsem se radit. Nejsem jejich nepřítel, nejsem Putinova loutka, nejsem Putinův obhájce. Pracoval jsem v Estonsku. Dali mi, není to, myslím, že je to druhé nejvyšší civilní vyznamenání, které může estonský prezident udělit cizinci, protože jsem pro ně navrhl jejich měnový systém v roce 1992, takže jim dávám rady. Nestůjte tam, Estonsko, a neříkejte, chceme rozdělit Rusko. To snad nemyslíte vážně, nedělejte to. To není způsob, jak přežít v tomto světě. Přežijete s vzájemným respektem vlastně.
Přežijete v jednání, přežijete v diskusi. Nezakazujte ruský jazyk. Není to dobrý nápad, když 25% vaší populace má jako první jazyk ruštinu. Není to správné. I kdyby na hranici nebyl obr, nebylo by to správné. Měli byste to jako úřední jazyk. Měli byste jazyk na nižší škole. Neprovokovali byste ruskou pravoslavnou církev. Takže v podstatě se musíme chovat jako dospělí. A když neustále říkám, že se chovají jako děti, Sonia mi vždycky říká, to je nespravedlivé vůči dětem. Protože tohle je horší než děti. Máme 6letou vnučku a 3letého vnuka a ti se skutečně usmiřují se svými přáteli. A neříkáme jim, jděte, prostě je zesměšňujte zítra a každý den. Říkáme jdi, obejmi je a jdi si hrát. A oni to udělají. To není slyšet. Mimochodem, no každopádně nebudu to rozvádět, děkuju. Takže zvolte novou vládu. Ne, to bych neměl říkat. Co bych měl říct, je změnit... Jinak Změna politiky. Nechci mít politicky... Funguje to? Jo. Ahoj, jmenuji se Kira, jsem reportérka pro Brussels Times. Děkuji za fascinující přednášku, Jeffrey. Chtěla jsem se vás zeptat na Trumpova prohlášení o tom, že chce, aby členové NATO zvýšili své výdaje o 5%, a nyní vidíme, že mnoho zemí se snaží dokázat, že to udělají, včetně Belgie. A vzhledem k tomu, že Belgie je také sídlem NATO, chtěla jsem se vás zeptat, jaká by měla být vhodná reakce členů NATO na tato prohlášení. Děkuji. Na tuto otázku nemáme úplně stejný názor, takže dovolte mi, abych vám představil svůj vlastní pohled. Moje první doporučení s veškerým respektem k Bruselu je přemístit sídlo NATO někam jinam. Myslím to vážně, protože jednou z nejhorších částí evropské politiky v současnosti je úplné zmatení Evropy a NATO. Jsou úplně odlišné, ale staly se přesně stejnými. Evropa je mnohem lepší než NATO. Podle mého názoru už NATO ani není potřeba. Ukončil bych ho v roce 1991. Ale protože Spojené státy to vnímali jako nástroj hegemonie, ne jako obranu proti Rusku, pokračovalo to i poté. Ale záměna NATO a Evropy je smrtící. Protože rozšiřování Evropy znamenalo rozšiřování NATO. Tečka. A tohle měly být úplně odlišné věci. Takže tohle je první bod. Můj vlastní názor, opět s veškerým respektem k Michaelovi, měli jsme o tom jen krátký rozhovor, je, že Evropa by v podstatě měla mít svou vlastní zahraniční politiku a svou vlastní vojenskou bezpečnost, svou vlastní strategickou autonomii takzvanou. A měla by. Jsem proto. Zrušil bych NATO a možná to Trump stejně udělá. Možná Trump napadne Grónsko. Kdo ví, pak opravdu zjistíte, co NATO znamená. Myslím si, že Evropa by měla investovat do své bezpečnosti. 5% je výstřední, směšné, absurdní. Úplně absurdní. Nikdo nemusí utrácet takovou částku. 2 až 3% HDP pravděpodobně za současných okolností. Co bych udělal mimochodem, je koupit evropskou produkci. Protože vlastně zvláštně podivně
bohužel v tomto světě, a je to pravdivé tvrzení, ale je to nešťastné, takže to nepodporuj. Mnoho technologických inovací pochází z vojenského sektoru, protože vlády investují do vojenského sektoru. Takže Trump je obchodník se zbraněmi. Chápete to? Prodává americké zbraně. Prodává americkou technologii. Vance vám před pár dny řekl, ani nepřemýšlejte o tom, že byste měli vlastní technologii umělé inteligence. Say Sander Traju. Takže prosím, pochopte, že toto zvýšení výdajů je pro Spojené státy, ne pro vás. A v tomto smyslu jsem úplně proti tomuto přístupu. Ale nebyl bych proti přístupu, kdyby Evropa vynakládala 2 až 3 % HDP na jednotnou evropskou bezpečnostní strukturu. A investovat v Evropě a evropské technologie. A nenechat Spojené státy diktovat použití evropských technologií. Je to tak zajímavý. Je to Nizozemsko, které vyrábí jediné stroje pro pokročilé polovodiče. Extrémní ultrafialovou litografie. Je to ASML. Ale Amerika určuje každou politiku ASML. Nizozemsko nemá ani poznámku pod čarou. To bych nedělal, kdybych byl vámi, nepředávejte veškerou bezpečnost Spojeným státům. Nedělal bych to. Měl bych vlastní bezpečnostní rámec, abyste mohli mít i vlastní rámec zahraniční politiky. Evropa stojí za mnoha věcmi, za kterými Spojené státy nestojí. Evropa stojí za opatřeními v oblasti klimatu. Mimochodem právem, protože náš prezident je v tomto úplně šílený a Evropa stojí za slušností, za sociální demokracií jako étosem. Nemluvím o straně. Mluvím o étosu, jak se dosahuje kvality života. Evropa stojí za multilateralismem. Evropa stojí za chartou OSN. USA nestojí za žádnou z těchto věcí. Víte to. Náš ministr zahraničí Marco Rubio zrušil svou letu do Jižní Afriky, protože na programu byla rovnost a udržitelnost a řekl, do toho se nepouštěm. To je upřímný odraz hlubokého Anglosaský libertarianismus. Egalitarismus není slovo v americkém lexikonu. Udržitelný rozvoj vůbec ne. Pravděpodobně víte, mimochodem, že ze 193 členských států OSN 191 mělo plány SDG představené jako dobrovolné národní přezkumy. 191. 2 ne, Haiti a Spojené státy americké. Administrativa Bidena nesměla ani říct cíle udržitelného rozvoje. Ministerstvo financí mělo politiku neříkat cíle udržitelného rozvoje. Dobře, zmiňuji to všechno, protože potřebujete vlastní zahraniční politiku. Vydávám zprávu, 2 zprávy každý rok, 1 zprávu o světovém štěstí a 18 z 20 nejlepších zemí, pokud si dobře pamatuji, jsou evropské. Toto je nejvyšší kvalita života na celém světě, takže potřebujete vlastní politiku, abyste tuto kvalitu života chránili. Spojené státy jsou hodně nízko. A druhá zpráva. Kde je můj kolega Guillaume? Je někde v místnosti, tady tam je. Guillaume Lafortune je hlavní autor naší výroční zprávy o udržitelném rozvoji. A téměř všechny z 20 nejlepších zemí jsou evropské země, protože v to věříte. A proto jste nejšťastnější, kromě geopolitiky. Ale kvalita života. Takže potřebujete
vlastní zahraniční politiku, ale nebudete ji mít, pokud nebudete mít vlastní bezpečnost. Prostě nebudete. A mimochodem 27 zemí nemůže mít každá svou vlastní zahraniční politiku. To je problém. Potřebujete evropskou zahraniční politiku a evropskou bezpečnostní strukturu. A mimochodem, i když mě Michael ujišťuje, že je to mrtvé, byl jsem největším fanouškem OBSE a věřím, že OBSE je správný rámec pro evropskou bezpečnost. Mohlo by to opravdu fungovat. Děkuji, moc děkuji. Jo, dobře. No, děkuji, profesore Usin. Jsem ze Slovenska a můj premiér Robert Fico byl málem zastřelen, protože názory, které jste měl, byly podobné těm jeho. Ano, my jako Slovensko, slovenská vláda, že jsme jednou z mála zemí v Evropské unii, které mluví s Rusy. Před 2 měsíci jsem mluvil s panem Medveděvem, jak za 2 týdny budu mluvit v Dumě s panem Sluckým, který předsedou ruského výboru pro zahraniční věci v Moskvě. Možná je moje otázka, jaké by bylo vaše poselství Rusům v tomto okamžiku, protože, jak jsem slyšel, jsou na vítězné vlně, nemají důvod, proč nedobít Donbas, protože to je jejich válečný cíl. A co může Trump nabídnout jim, aby okamžitě zastavili válku? Jaké by bylo poselství pro Rusy z vaší strany? Děkuji vám moc. Spousta důležitých věcí je nyní v nabídce a na stole. A věřím, že válka rychle skončí kvůli tomu. A to bude alespoň jedno požehnání v velmi obtížné době. Přesně jaké bude urovnání, myslím, že je nyní pouze otázkou územních záležitostí a to zda to budou celé 4 oblasti, včetně celého Chersonu a Záporoží, nebo zda to bude na kontaktní linii a jak se to všechno bude vyjednávat. Nejsem v místnosti, kde probíhají jednání, takže nemohu opravdu říci více, ale základem bude, že dojde k územním ústupkům, bude neutralita, budou bezpečnostní záruky pro Ukrajinu, pro všechny strany. Bude alespoň z USA konec ekonomických sankcí. Ale co se počítá samozřejmě je Evropa, a Rusko. Myslím, že existují a možná dojde k obnovení jednání o jaderných zbraních, což by bylo mimořádně pozitivní. Myslím, že pro Evropu jsou nesmírně důležité otázky, které je třeba přímo vyjednat s Ruskem. A proto bych naléhal na prezidenta Kostu a vedení Evropy, aby zahájili přímé rozhovory s prezidentem Putinem, protože evropská bezpečnost je na stole. Znám ruské vůdce, mnoho z nich docela dobře. Jsou to dobří vyjednavači a měli byste s nimi vyjednávat. A měli byste s nimi dobře vyjednávat. Sorry, pak se několik orzek. Zeptal bych se jich, ordem sobí spřesný čurux, které mohou fungovat, aby tato válka skončila trvale. A jen jsou bezpečnostní záruky pro pobaltské státy. Co bys mělo udělat? Součástí procesu vyjednávání je skutečně ptát se druhé strany na vaše obavy, nejen vědět, co oni vědí, jak si myslíte, že je to pravda, ale skutečně se ptát, máme skutečný problém, máme skutečnou starost, jaké jsou záruky. No, já také chci znát odpovědi. Mimochodem znám pana Lavrova, ministra Lavrova 30 let. Považuji ho za brilantního ministra zahraničí. Mluvte s ním, vyjednávejte s ním, získejte nápady, položte nápady na stůl, položte protinávrhy na stůl. Nemyslím si, že to všechno lze vyřešit čistě rozumem, protože kvůli sobě samému. Války se řeší vyjednáváním a pochopením, jaké jsou skutečné problémy.
a ne tím, že druhou stranu nazvete lhářem, když vyjadřuje své problémy. Zjistíte, jaké to má důsledky pro vzájemný prospěch míru. Takže nejdůležitější je přestat křičet, přestat válečně štvaní a diskutovat s ruskými protějšky. A neprosit o místo u stolu se Spojenými státy. Nemusíte být v místnosti se Spojenými státy. Jste Evropa. Měli byste být v místnosti s Evropou a Ruskem. Pokud se chtějí připojit Spojené státy, je to v pořádku. Ale prosit ne. A mimochodem Evropa nepotřebuje mít Ukrajinu v místnosti, když Evropa mluví s Ruskem. Máte mnoho problémů, přímých problémů. Nepředávejte svou zahraniční politiku nikomu, ani Spojeným státům, ani Ukrajině, ani Izraeli. Udržujte evropskou zahraniční politiku. To je základní myšlenka. Hans Neuhoff ze suverenistické politické skupiny v tomto parlamentu. Alternativa pro Německo jako politická strana. Nejprve mi dovolte poděkovat vám, pane Sachsi, že jste zde a sdílíte s námi své myšlenky. A buďte si jist, že mnoho vašich myšlenek a myšlenek vašeho kolegy Johna Mearsheimera bylo dobře přijato politickými skupinami zde a bylo začleněno do naší agendy. Široce sdílím vaše názory. Přesto je tu jedna otázka ohledně historického popisu, který jste uvedl, kde bych se rád podíval na některé detaily, a to se týká začátku rozšiřování NATO. Vy jste hlásil z webové stránky, co Gorbačov slyšel, že existuje mnoho citací od Genschera, například, že NATO se neposune ani o palec na východ. Nyní smlouva 2+4 byla podepsána v září 1990, že v Moskvě. Takže v té době Varšavská smlouva stále existovala a země jako Polsko, Maďarsko a Česko nebyly součástí jednání o smlouvě 2 a 4. Varšavská smlouva se skutečně rozpustila v červenci 1991 a Sovětský svaz se rozpadl v prosinci 1991. Takže nikdo, kdo byl přítomen jednáním, nemohl mluvit za Polsko, nemohl mluvit za Maďarsko, nemohl mluvit za Slovensko, že by se nepokusili stát členy NATO, jakmile se celková situace změní. Takže protiargument, který musíme vyvrátit, je, že to bylo na vůli těchto zemí, Polska, Maďarska, Slovenska, že chtěli vstoupit do NATO kvůli historii, kterou měli se Sovětským svazem. Samozřejmě Rusko bylo stále vnímáno určitým způsobem jako následovník Sovětského svazu. Jak tedy tento argument vyvrátíte? Nemám pochybnosti o tom, proč Maďarsko, Polsko, Česká republika, Slovensko chtěli vstoupit do NATO. Otázka je, co dělají Spojené státy pro dosažení míru, protože NATO nebylo volbou Maďarska, Polska, České republiky nebo Slovenska. NATO je vojenské aliance vedená Spojenými státy a otázka zní, jak spolehlivě nastolíme mír. Kdybych tehdy dělal ta rozhodnutí, úplně bych NATO v roce 1991 ukončil. Když tyto země požádali o NATO, vysvětlil bych jim, co řekl náš ministr obrany William Perry, co řekl náš hlavní státník George Kennan, co řekl náš poslední velvyslanec v Sovětském svazu Jack Matlock. Řekli, no, chápeme vaše pocity, ale není to dobrý nápad, protože by to mohlo vyprovokovat novou studenou válku s Ruskem. Tak bych na to odpověděl.
Když tyto země vstoupily v první vlně, nemyslím si, že to mělo takový důsledek ve skutečnosti, kromě toho, že to bylo součástí většího projektu a ten projekt byl již vytyčen v roce 1994. Existuje velmi dobrá kniha od Jonathana Haslama, vydaná Harvard University Press, nazvaná Hubris, která poskytuje podrobnou historickou dokumentaci krok za krokem toho, co se stalo. A opravdu stojí za to si to přečíst. Ale to, co bych opravdu zdůraznil, je, že Ukrajina a Gruzie by byly příliš daleko. To je přímo u Ruska. To je v kontextu úplné destabilizace jaderného rámce. To je v kontextu toho, že Spojené státy umisťují raketové systémy na hranicích Ruska. Pokud posloucháte prezidenta Putina v průběhu let, pravděpodobně hlavní věc, pokud posloucháte pozorně, která ho znepokojuje, jsou rakety 7 minut od Moskvy. Je to úder na odstranění vedení a to je velmi reálné. Spojené státy nejenže by vyšilovaly, ale skutečně vyšilovaly, když se to stalo na západní polokouli. Takže je to kubánská raketová krize na ruby. A naštěstí Nikita Chruščov nevystoupil a neřekl politika otevřených dveří Varšavské smlouvy. Můžeme jít kam chceme, Kuba nás požádala, to není věc Ameriky. Co řekl Chruščov je válka? Bože můj, nechceme válku. Ukončíme tuto krizi. Oba ustoupíme. To je to, na čem se nakonec dohodli Chruščov a Kennedy. Takže tohle má skutečné důsledky. Rusko dokonce s velkou bolestí přijalo pobaltské státy Rumunsko, Bulharsko, Slovensko a Slovinsko. Jest Ukrajina a Gruzie a jest kvůli geografii, jest kvůli Lordu Palmerstonovi, jest kvůli první krymské válce, jest kvůli raketovým systémům, že to je podstata, proč byla tato válka. Je tady ještě někdo jiný, jo? Protože pak zavřeme. Co, chceš být poslední? Jo, jistě, jo, jistě. Vím, že můžeš přijít. Děkuji moc, pane profesore Saxi, že jste přišel. Ano, zmínil jste, že Evropská unie potřebuje formulovat svou vlastní zahraniční politiku. V minulosti byla německo-francouzská aliance velkým hybatelem těchto politik. Nyní s válkou na Ukrajině to dostalo trhlinu. Myslíte si, že v budoucnu, když Evropská unie bude formulovat svou novou zahraniční politiku, budou opět v čele? Nebo by to měly být jiné země nebo jiné bloky, které se pokusí o tuto změnu? Děkuji moc. Ach, je to těžký. Je to těžký, protože samozřejmě ještě nemáte ústavu pro Evropu, která by skutečně podpořila evropskou zahraniční politiku a nemůže to být jednomyslně. Musí existovat struktura, ve které může Evropa mluvit jako Evropa. I s určitým nesouhlasem, ale s evropskou politikou. Nechci příliš zjednodušovat, jak se tam přesně dostat, ale i se strukturami, které máte, byste mohli vyjednávat mnohem lépe přímo. První pravidlo je, že vaši diplomaté by měli být diplomaté, ne ministři války. Upřímně, to by vás alespoň z poloviny dostalo tam, kam chcete jít. Diplomat je velmi zvláštní druh talentu. Diplomat je vyškolen, aby seděl s druhou stranou a naslouchal, podával si ruce, usmíval se a byl příjemný. Je to velmi těžké.
Je to dovednost, je to trénink, je to povolání, není to hra. Potřebujete takovou diplomacii. Omlouvám se, ale nic takového neslyšíme. Jen si postěžuji na pár věcí. Za prvé, Evropa není NATO, jak jsem řekl. Myslel jsem, že Stoltenberg byl nejhorší, ale mýlil jsem se. Stále se to jen zhoršuje. Mohl by někdo v NATO pro boha přestat mluvit o další válce? A mohl by NATO přestat mluvit za Evropu a Evropa přestat myslet, že je NATO? To je první absolutní bod. Za druhé, omlouvám se, ale vaši vysocí zástupci místopředsedové se musí stát diplomaty. Diplomacie znamená jet do Moskvy, pozvat sem svého ruského protějška. Diskutování. To se dosud nestalo. Takže to je opravdu... Můj názor. Nyní věřím, že Evropa by se měla v nadcházejících letech více integrovat a sjednotit. Jsem silným zastáncem subsidiarity, takže jsme diskutovali. Nemyslím si, že bytová politika je skutečně hlavním problémem Evropy. Myslím, že to lze řešit na místní úrovni nebo na národní úrovni. Nevidím to jako evropský problém. Ale nevidím zahraniční politiku jako záležitost 27 zemí. Vidím ji jako evropskou záležitost a bezpečnost vidím na evropské úrovni. Myslím, že je potřeba věci přenastavit, ale rád bych viděl více Evropy pro skutečně evropské záležitosti a možná méně Evropy pro věci, které jsou správně subsidiární vůči Evropě na národní a místní úrovni. A doufám, že takový vývoj může nastat. Víte, když se teď mluví o velmocích, mluví se o USA, Rusku, Číně. Zahrnuji Indii a opravdu chci zahrnout Evropu a opravdu chci zahrnout Afriku jako Africkou unii a chci, aby se to stalo. Ale všimnete si, že na seznamu Evropa momentálně není a to proto, že neexistuje žádná evropská zahraniční politika. Děkuji vám mnohokrát a děkuji vám mnohokrát, pane profesore, za tento velmi odvážný projev, také velmi jasný projev, který jste přednesl. Jsem poslanec Evropského parlamentu z Lucemburska. Má otázka je následující. Jaké jsou dlouhodobé důsledky této prohrané války? Prohráli jsme válku, nyní máme nejistou budoucnost pro NATO. Máme také jasně, a vy jste to zmínil, marginalizaci Evropy. Máme posílení zemí BRICS, které mohou být v mnoha ohledech rivaly. Bude tedy existovat budoucnost pro kolektivní západ v příštích 20 nebo 30 letech? Děkuji vám mnohokrát. Nevěřím, že existuje kolektivní západ. Věřím, že existují Spojené státy a Evropa, které mají v některých oblastech paralelní zájmy a v mnoha oblastech neparalelní zájmy. Já chci, aby Evropa vedla udržitelný rozvoj, klimatickou transformaci, globální slušnost. Věřím, že kdyby svět vypadal více jako Evropa, byl by šťastnější, mírumilovnější, bezpečnější a mimochodem s delší délkou života a lepším jídlem. Ale jen říkám, v každém případě
Evropa má poslání, které se poněkud liší od americké tradice a upřímně řečeno od anglosaské tradice, protože to bylo 200 let anglosaské hegemonie nebo aspirace k hegemonii. Britové stále věří, že řídí svět. Je úžasné, co znamená nostalgie. Ani se nezastaví. Je to skoro jako sketch Monty Python, ale v každém případě Kde jsem to byl? Přemýšlím o Monty Pythonovi, když rytíř přijde o všechny končetiny a říká, všechno je v pořádku, jsem vítězný, to je Británie, bohužel. A tak je to opravdu hrozné. Takže nevěřím v kolektivní západ. Nevěřím v globální jih. Nevěřím v všechny tyto geografické pojmy ani nedávají smysl, protože se vlastně, víte, hodně dívám na mapy a globální jih je většinou na severu a západ není ani na západě takže ani nechápu, o co tady jde. Věřím, že bychom mohli být v opravdovém věku hojnosti, kdybychom měli jasno. Jsme v největším technologickém pokroku v lidské historii. Je skutečně úžasné, co lze nyní udělat. Víš, žasnu nad tím, že někdo, kdo nezná chemii, vyhrál Nobelovu cenu za chemii, protože je velmi dobrý v hlubokých neuronových sítích. Genius, Demis, Hassabis, přišli na skládání proteinů, na čemž generace biochemiků strávili celý svůj život. A teď DeepMind přišel na to, jak to udělat, víte, u tisíců proteinů. Máme přátele, kteří strávili celý život na jednom proteinu, brilantní přátele. A teď co můžeme dělat? Takže pokud skutečně a stejně tak s obnovitelnou energií, jak každý ví, cena klesla o více než 2 řády, náklady, mohli bychom transformovat planetu, mohli bychom chránit klimatický systém, mohli bychom chránit biodiverzitu, mohli bychom zajistit, že každé dítě dostane dobré vzdělání, mohli bychom právě teď udělat tolik úžasných věcí. A co potřebujeme k tomu? Podle mého názoru potřebujeme především mír. A můj základní názor je, že neexistují žádné hluboké důvody pro konflikt kdekoliv, protože každý konflikt, který studuji, je jen chyba. Není to nezápasíme o Lebensraum. Ta myšlenka, která pochází od Malthuse a stala se nacistickou myšlenkou, byla vždy chybná. Byla to chyba, zásadní intelektuální chyba. Mimochodem intelektuální chyba, protože přední vědci přijali myšlenku, že jsme měli rasové války, národní války, války o přežití, protože nemáme na planetě dostatek. Jako ekonom vám mohu říci, že máme na planetě dostatek pro rozvoj všech. Dostatek. Nejsme v konfliktu s Čínou. Nejsme v konfliktu s Ruskem. Pokud se uklidníme, pokud se ptáte na dlouhodobý výhled je velmi dobrý. Děkuji. Dlouhodobý výhled, pokud se sami nezničíme, je velmi dobrý. A to je to, na co bychom se měli zaměřit. Pozitivní sdílená vize podle mezinárodního práva. Kvůli naší technologii věci nyní fungují na regionální úrovni. Dříve to byly vesnice, pak to byly malé oblasti, pak to bylo sjednocení zemí, nyní je to regionální. To není jen proto, že regiony jsou úžasné, je to proto, že základní technologické skutečnosti říkají, že Evropa by měla být integrovanou oblastí díky dopravě, rychlé železnici, digitálně a tak dále. A tak je tu Evropa. Politika do značné míry následuje technologické reality. Nyní žijeme ve světě regionů. Evropa by tedy měla být Evropou se subsidiaritou. Nestraťte všechny ty úžasné národní a místní prvky
Ale Evropa by měla být Evropou. Takže dobrá stránka je, že chci, aby Evropa měla diplomacii, například s ASEAN trávím hodně času, s ASEAN zeměmi, pokud zelená dohoda EU, skvělý nápad. Řekl jsem před mnoha lety, dobře, vůdcům ASEAN, udělejte ASEAN Green Deal a pak mluvte s Evropany, abyste měli tento úžasný vztah, obchod, investice, technologie. Takže minulý rok oznámili ASEAN Green Deal. Co s tím Evropa udělala? Nic. I jsem proten in bývalce Ukrajině čtvrtém. Užárný zájem. Das je můj názor. Vyhlídky jsou velmi pozitivní, pokud vytvoříme mír. Můžu, protože musíme jít. Pořád dostávám zprávy, že bych měl opustit místnost. Jasně, velmi krátkého. Je to velmi krátké, promiňte, ano. Moc děkuji za přednášku. Chtěl jsem se zeptat, myslíte si, že cesta z konfliktu je nějaký druh finlandizace? A pak také, myslíte si, že to je to, co je to způsob, jakým byste chtěl vidět například proces přirozenosti Finska, Švédska, který jako, promiňte, myslíte si, že cesta z konfliktu je nějaký druh stylu finlandizace? A pak jako, je to to, co byste, promiňte, jo, je to to, co byste chtěl vidět například zahraniční politiku Švédska a Finska jako příklad? Je to tak, že místo toho, aby se stali členy NATO, je to způsob, jakým byste chtěl vidět, jak tyto země řeší svou zahraniční politiku. A myslíte si, že by tyto země, které sousedí s Ruskem, měly prostě přijmout svůj osud, že dobře, nemůžeme provokovat Rusko, takhle musíme žít? A pak promiňte, Velmi jako... dobrá, výborná otázka. A dovolte mi, abych jen zmínil jednu část o finlandizaci. Finlandizace přivedla Finsko na první místo ve světové zprávě o štěstí rok co rok. Bohaté, úspěšné, šťastné a bezpečné. To bylo před NATO. Finlandizace byla úžasná věc, číslo 1 na světě. Když byli Švédsko, Finsko a Rakousko neutrální, bravo, chytré. Když byla Ukrajina neutrální, chytré. Pokud máte 2 supervelmoci, držte je trochu od sebe. Nemusíte být přímo proti sobě, zvláště pokud jeden z nich, USA, strká nos do druhého. A tak finlandizace má podle mého názoru velmi pozitivní konotaci. Stejně tak i austrianizace. Rakousko 1955 podepsalo svou neutralitu. Sovětská armáda odešla a Rakousko je mimochodem úžasné místo. Absolutně úžasné. A tak to je základ, jak se vyhnout konfliktu. Kdyby Spojené státy měly alespoň trochu rozumu, nechali by tyto země jako neutrální prostor mezi americkou armádou a Ruskem, ale tam to Spojené státy ztratili. Dobře, moc děkuji. Dovolte mi... Já chci jen skončit s apelem. Myslím, že se oba shodneme, že budeme mít, válka skončí během 1 nebo 2 měsíců. To znamená, že boje skončí. Neznamená to, že budeme mít mír v Evropě. Mír v Evropě, ten musíme vytvořit my, Evropané, ne prezident ze Spojených států. My musíme vytvořit tento mír a to je Evropa. Zahrnuje to samozřejmě Bělorusko, Rusko a všechny tyto další země. Takže musíme něco udělat a jsme tady v parlamentu. Máme, jako poslanci zastupujeme lidi. Jsme jediná legitimní, demokraticky legitimní instituce v Evropské unii. Možná bychom měli být všichni trochu více proaktivní ve snaze posunout tento mírový proces vpřed napříč stranickými liniemi. Myslím, nevím, kolik stran tady opravdu je, ale že bychom mohli spolu mluvit, aniž bychom říkali, ach, ty jsi z této strany, ty jsi z této strany. Myslím, že se opravdu musíme soustředit. Pokud bychom zde nemohli převzít více iniciativy od parlamentu vůči komisi a říci, my zastupujeme lidi, ne vy, představujeme lidi a těto lidé v Evropě chtějí mír a to je to, kam bychom měli směřovat.
Možná je to začátek toho, kdy každý měsíc zorganizujeme s mými kolegy ORG to samé zde o různých tématech, která se kolem toho točí a doufáme, že zde získáme diskusi, která je jiná než ta, kterou máme v plénu, kde v podstatě nemáme diskusi, ale že budeme mít diskusi a vezmeme také napříč stranami a pozveme také lidi z jiných politických stran. My nikoho nekoušeme, pojďme o tom diskutovat. Nakonec všichni chceme to samé, mír pro příští generaci a já mám spoustu dětí a vnoučat, vy také a to je to, co potřebujeme. Dobře, moc děkuji, profesore. Děkuji.